zpátky. NDD, počkej takhle. Madison, power shot. Finally, kámo, a jaká roura. Dámy a pánové, tohle to je speciál ke konci Leicester série. 29. díl, speciální díl, vůbec nevím, jak je to dlouhý, vy už to samozřejmě teďka vidíte, ale je to asi nejdelší díl z celý této série. Protože tady dohráme úplně celou sezónu do konce. Takže si vezměte samozřejmě popcorn, pití a pořádně se k tomu usajte, protože to bude dlouhý. Bude to nabitý zápasama o poháry, bojeme o titul, bojeme o Carabao Cup, FA Cup a Ligu mistrů. Ale nevěřím tomu, že to je 29. díl, ale fakt je to crazy. Série vás neskutečně baví, je to nejsledovanější série, která tady kdy byla. A hromada lidí díky němu přišlo, takže já doufám, že i když tohle to skončí, budete supportovat další série, který se doufám dostanou do stejného bodu jako tady tahle ta Leicester. Já díky moc za support a klasicky, kdo nemá odběr, hoši, dejte odběr za 1000 subů, jdeme soutěžit v odres. Takže díky moc, ale kdo nemá subíka, hoďte ho tam a už jdeme na video. A my začínáme hnedka zápasem proti Manchester United na Old Trafford. Já to natáčím v době, kdy včera Liverpool sundal United 7-0. Takže by jako mohli být trošičku na křápnutí, ne? Ale jako, bože, tady je to hra. My ztrácíme 2 body na druhé United, 4 body na první Tottenham v naší poslední sezóně, kdy chceme prostě ten titul. Sice klačujeme evropský pohár a tak dále, ale v lize jsme nikdy nebyli dominantní. Titul ještě nemáme. Nejlepší umístění bylo snad 4. místo, což není vůbec dobrý. Ale teďka to potřebujeme klačnout a vyhrát si to pro sebe. Jsme nejlepší ofenzivní tým a doufám, že ten United na začátek vydá hnedka sejmem. Tak do komentářů se mi taky objevilo, že prej to mám moc lehký. Já bych jenom chtěl jako upozornit na to, že mám jeden z nejlepších týmů na světě. Nenechte se zmát, že to je Leicester, jo? Prostě dívej se na ty hráče, to jsou prostě hráči kamo světového kalibru. Nejnovější akvizice Kvaradona, který se hnedka chytil a hraje neskutečně. Doufám, že nám v tomto videu pomůže. Ryu, náš týpek z Akademie, 5 star, už je skoro na 80 ratingu. To fakt zvíře. Hlavně co se asistenci týče, on je fakt dobrý asistence. A je ten tým, i ta lavička je prostě skvělá. Takže ne, nemám to lehký, jenom prostě ten tým už je na světový úrovni. A díky tomu jsme porazili taky Barcelonu 5-1 v prvním zápase Ligy mistrů. Ale my na nic nečekáme, jdeme proti United. Je to můj neoblíbený soupeř. Ještě k tomu mají sakra, ale sakra dobrou sestavu. Sancho, Antony, to jsou takový boleři, že to ani není možný. Proti se tak strašně špatně hraje a já nemám jako moc v oblibě Martinéze a on mi to tady v té hře dává úplně sežrat, protože vždycky dá nějaký gól. Plus i ta stoperská dvojice, Szczęsny v brance, Mazraoui, Deschamps, to jsou sami talenti, mají hodně konkurenceschopný tým jako tomu našemu. A tohle to je důležitý zápas, tady se rozhodne o to, jestli můžeme o ten titul usilovat, i když ještě furt zbývá 13 kol, ale tohle je tým, který je před náma. Takže my jdeme vyhrát. Tak jo, jdeme na to. Ademi ve formě, drží rekord z minulého roku, teďka má zase hromadu gólů. Já doufám, že se třeba teďka prosadí hra 5x za zápas, aby jsme měli klid. U nich doma to bude těžký, já tak nerad proti ním hraju, to ani není možný. Zkusme tam nacentrovat, šajtličkou a počkej, to je Kudus? A to by mohl být dobrý začátek týčka, nedorazil to tam nikdo. Bože můj, to je začátek videa. Ale nahrávky krásný, Kudusu mi vystřelí z dálky a Kudus je tam hoši. Pátém je 1-0, neuvěřitelný. Kudus za 5 minut 2 střely, tyčka, teďka gól. Já mám pocit, že minule jsem trefoval taky břevna s Alvarezem, prosím tě, to dneska nechci žádné brankový konstrukce, já chci prostě dávat takovýhle clean góly. Přesně jako tenhle ten je nádherný. To byl 3. gól ve 23. utkání a takovej klíčovej. Bože můj. A Jesus, to není dobrý. Ježíš, má ten Wirtz tady. Kámo, to byla bomba, ježišmarja, ty mě tam vykličkovali. Strašně těžko se brání Antony, když tam házejí ty 5 star skilly. Nahrávka. Ještě prodloužení a je to, kam gól. 47. Alvarez na 2-1. On chce, aby prostě zůstal Manchester modrej, i když hraje za nás. Nádhera. Slavíme s trenérem, celý tým, protože to fakt důležitý zápas. Ten tým si to uvědomuje, trenér si to uvědomuje, já si to uvědomuju. A je potřeba to klačovat. A tohle to je cesta. A to je pěkný, to je Lautaro, a co? Nebude to gól, protože Hakimi, ty vole, výborná vráce. Ok, hele, ale tohle je Elmas. Tady je Ryu. Zkusíme bombu. Ne, ten Szczęsny drží. Golman, Lafont. A držíme, tady si to podržíme už. Tady si to vychytáme. Let's go, 2-1 v prvním zápase. Porazili jsme ve velmi důležitým zápase United. Tak a Arsenal na 14. místě porazil 3-1 Tottenham, který byl první, to znamená, že my jsme jeden jediný bod. Arsenal nám teďka na dálku pomohl.
Ale je to fakt vyrovnaný. Ta top 4 je crazy jak blázen. Fakt crazy. Ale jsme 12 kol před koncem, na tom hodně, hodně slibně. Tak ale neflákáme se, dámy a pánové, jdeme na Wembley Stadium zahrát v finále Carabao Cupu ligového poháru proti Nottingham Forestu. Je to jedna ze 4 trofej, co je na stole, kterou si můžeme uchmátnout pro sebe. Já tady samozřejmě trošičku změním naši sestavu, nenechám hrát úplně ty nejlepší hráče přece jenom. Ta soutěž je dělaná na to, aby hráli tady tihleti hráči. Bude Silva, Van Dijk budou hrát spolu. Tak, takhle nějak vypadá naše sestava. Adémy v útoku, ještě udělám změnu. Dám tam Daku, Lankriu, Elmas, Esposito, který dlouho nehrál na pravým křídle. Van Dijk, Silva, Luni v brance, zůstává Ndidi, zůstává Hernandez a Walker Peter základ. I tak bychom si měli tuhletu první trofej ze 4 pro nás vzít. Typovali se, že můžu vyhrát 3 trofeje, že s tím, jakou mám formu, klidně všechny 4. Uvidíme, jak s tím teďka začneme. 100% jsme favoriti, to si jako musíme říct na rovinu, ale víme, jako jak to v těle těch soutěžích funguje. Tady se překvápka děje úplně běžně. Tak jo, na Wembley, jdem si pro to. Vlastně my můžeme back to back to vyhrát, ne? Jsme to vyhráli loni. Tak, Daka pošle Elmase. Elmas na druhou stranu Lang na Riwariu, 1-0. Tak to je fotbal z Leicesteru, oši tohle. Tak to je crazy. A Riu jenom potvrzuje to, že jako náš vychovaný mladík prostě je skvělej. Gól v ligovém poháru ve finále, nádhera. Ten fotbal byl nádherný, vej, na jeden dotek, bum, a zakončení, nádhera, vedeme. Tak Elmas na balonu teďka, nahraje na Esposita. Esposito tamhle vidí Daku. Jo, poslal mu to hezky, Daka jenom prodlouží, 2-0. Takže Esposito asistencem, potom co se vrátil do zápasu, nádhera. Lang. Ty může pěkná nahrávka na Riu a Riu posune, Elmas, tohle je tři. A já si myslím, že tady je rozhodnuto, dámy a pánové, tady je rozhodnuto. Za obranu, že by tal Walker Peters na Daku, dá, Riu, bomba, 4-0. Hotovo, oši, je vymalováno takzvaně. Je takzvaně vymalováno. Tak, tady Daka zase znova, Riu. Riu, že by vzal hat-trick ve finále poháru, že bychom to dali na 5-0. A bude to, je to tam, je to hat-trick. To zase budu poslouchat, že to je moc lehký, dámy a pánové, ale co mám dělat prostě. Jsem světový tým. Byl offside? Nebyl. Konec, zloží první trofej ze 4. Doufám, že ze 4, ale první trofej na stole. První trofej je na stole, dámy a pánové. A Riu hat-trickem, 13. 55. 77. minuta. Nádhera. Riu ty góly začal a i zakončil, vlastně, že tím přemýšlím, že jo. Začátek zápasu gól, konec zápasu gól, nádhera. Tak pojďme, škoda, že jsem nemohl změnit Riua na kapitána. To je velká škoda, že tady by se zasloužil zvednout, ale já myslím, že je rád za tým. Je to krásná trofej pro náš tým, vlastně už získává po druhý, takže nádhera taky. Mladý kluk ty trofeje sbírá, vlastně mají Evropskou ligu, to je zvíře. Pojď, zvedni to nad hlavu, kamaráde, je to tam. Nádhera. Tak jo, ale 5-0. Za ošklivý skóre na finále, ale taková je realita. Tak, je před náma osmi finále proti Swansea v FA Cupu. A my trošičku zariskujeme. Máme tam nejsilnější tým, dáváme rychlou simulaci, hrajeme u nich doma. Jestli osud nechce, abychom vyhráli 4 trofeje, tak nás teďka prostě vyřadí. Ale já doufám, že nás hra podrží. Jo, hra nás podržela, Alvarez, Adémy hat-trick, tak jo. Tak prostě jsme nejlepší tým světa, bohužel. Jsme to roztřískali jak prase. A Nottingham Forest se tady drží taky. Nottingham Forest má dobrou sezonu v pohárech. Tak, čeká na simulace proti Burnley. 2-1. Ježi, ale close. Vincent Kompany to tam vede líp, jak já jsem to vedl. A Elmas až 90. Ty kokos, ty blázne. Dámy a pánové, neberte to teďka jako disrespect, ale vyhráli jsme v prvním zápase 5-1. Já si myslím, že to je zápas na simulaci, že nám prostě nedají 4 góly. Ale jestli nás teďka hra posere, tak se totálně zblázím z toho. 3-2 vyhráli, ale to nic neznamená. Postoupili jsme dohromady skóre 7-4. Madison dával a Alvarez dával. A tomu Alvarez ještě neproměnil penaltu. Druhý zápas jsme prohráli. Celkově postupujeme. Je to docela riskantní, ale za to stavu 5-1 si myslím, že jsme si to mohli dovolit. Čeká nás ještě hromada zápasů, takže tohle je v klidu. Tak a v součtu tady zatím, co vidím, je, že Tottenham vyřadil Paris. Tak to je crazy. Anglický fotbal. Tak další zápas je znova Nottingham Forest. Je to čtvrtfinále FA Cupu a bude to znova simulace. Porazili jsme 5-0. Jestli nás hra teďka zhodí, tak nechápu, jak to funguje. 4-2,
Medicine 2 a DM 2. Tentokrát se proti nám trefili, ale... Jo, počkej, my jsme to vyhráli až v prodloužení Medicine 2krát. What the fuck? No okej, okay, jdeme dál. Dále taky Liverpool a Manchester United. Už to bude hard. A FA Cup je trofej, která nám chybí. Všichni to víme, jak to dopadlo, ten West Ham, furt to musím připomínat, bohužel, ale je to tak. Tak, my jsme tady měli přeložený nějaký zápas, to znamená, že furt máme jenom 27 kol, Tottenham má 29 kol. Jsou před náma o 7 bodů, ale to vůbec nevadí. Protože my teďka s nima hrajeme a když je porazíme, tak se to všechno zlepší. Nevím, proč nám přeložili tolik zápasů, asi kvůli těm pohárům, že to tam takhle máme našvíkaný, protože třeba Bournemouth už má 30 kol odehraných. A teďka máme teda dvě kola, za který můžeme získat 6 bodů, to bylo... stejně jsme furt o bod za Tottenhamem. Pašleme na výpočty, prostě je jdeme zlikvidovat. Ale vedou ligu, jsou dokonce ve čtvrtfinále ligy mistrů, kde vyřadili Paris. My jsme vyřadili Barcelonu, jsme rozjetí, jak oni, tak my. Oni jsou ještě v pohárech, my jsme v pohárech. Dva týmy k tomu, který jsou kandidáti na titul, jdou proti sobě. Další důležitý zápas. 23 gólů a Demi. Nejlepší střelec. Jak jinak, hoši, jak jinak. Možná třetí sezónu je nejlepší střelec za sebou, ne? Zvíře. Počkej, ale tohle je fakt jako zápas, jako hrajeme doma. To je výhoda, ale tohle je zápas, který fakt může rozhodnout a ukázat hodně. Počkej, teď bacha. Ne, Son si to pustil. A to nebude gól, protože Lafont. Počkej, Rudiger. Kdyby Rudiger dal takhle gól, takovým důležitým zápase, že by vystřelil na branku, tak nevím, co bych dělal, ale byl bych velice naštván. Jo, počkej, roh na krátko, to mi nedělej. Ale bude to. Bude to roh na krátko, jestli jo. A počkej, jsou tady teďka Pinkno, Barella, Sonaldo. Teď se tam nějak vyměnil balon, na něho nevidím, ale naštěstí to pro nás. Kudus neumí nahrát, no to je neuvěřitelný. A Adem, jdeme, tentokrát to vyjde. Jo, tentokrát to vyjde. Adem je tam, musí zakončit. Ty vole, Kobel. Koubl Kobelis. Tak, to je neuvěřitelný zákrok. Hakimi, to mi nedělej. Son. Nedáváš, ježiš, Maria Lafont to chytl ve 48. Tak jo, ale počkej, Adémy na Kudus, jo, to se mi líbí, třeba Kudus to prostřelíš, to neudělal Adémy, Kudus, yes. Kudus, první polovina sezóny, bídná, nebo takhle, já jsem měl za dobrýho hráče furt, ale prostě nedával góly. Ty druhé polovině, má teďka pátý gól, v lize, i bokem dává góly, je klíčový hráč, dává klíčový góly, to je důležitý pro mě. Jo, a to bylo krásné zakončení. Krása. A počkej. Ne. What the fuck, ale musím zatleskat. Jako netleskám, ale tleskal bych, kdybych mohl. Tak to byl velice, velice pěkný. Počkej, co? Son, jeden z jejich nejlepších hráčů, jde dolů. A nevypadá spokojeně, abych pravdu řekl. Ta akce byla krásná. To musím smeknout. Pomyslný klobouk, to prdá, nemůžu mluvit. Medicine na Elmase, Elmas na Adémyho. Adémy, udal si prostor a může to být 2-0. 2 fucking 0, hoši. Jsme stroje namazaný. Kam, sorry, emoce úplně mi plavou na vrch emoce, fakt ty vole, je to crazy. Fakt jsou to důležitý zápasy tohleto. Já mám pocit, že naposledy jsme proti Tottenhamu prohráli a teďka jim to vracíme ze všim všudy. Kvaradona dolů, je tam Langoš. Langoš. Je tam i golmana dokonce? Wow, ty to myslíš vážně. Počkej. A to je Theo Hernandez, který je rychlej. No to si píš. A dáme na Adémyho balón. Pojď. Dívej se, běží vedle nás ten golman. Kamo. Dívej se, baby. Je to 3-0. Je to 3-0, dámy a pánové. Je to výhra, obrazovka se jí třepe. Já se třepu, kámo. Jsou to 3 body. Je to nádhera. Neporazitelnost v lize na 12 utkání posunuta. My jsme 12 utkání už neprodali za sebou. Pak jsme zvířata. Suví. Hoši, semifinále FA Cupu proti West Hamu. Ty vole, co může být horšího než West Ham? Řeknu ti, co může být horší. Čtvrtfinále ligy mistrů proti Bayernu. To je kurva horší. Ale hele, je tam Lipsko, je tam Salzburg. Je tam Real Sociedad. Jsme tam my, kamo, ale počkej. Reálně tohle to je velice hratelné, kde všechny ty týmy vypadly. No jo, Real Madrid vypadl s Juventusem, Liverpool s Realem Sociedadem, no ty blázne. To je hratelný, jo, mám nejtěžší los, když na to koukám. Ale tohle to je hratelný, kdyby jsme teďka postoupili ten
Pokud postoupíme přes Bayern Mnichov, věřím tomu, že to dotáhneme do vítězního konce, když se na to dívám. Všechny týmy jsou hratelné. Atletico Madrid samozřejmě je těžký tým. Čeká na simulace proti Evertonu, další výhra Ademi Madison a simulace proti Brightonu. 2-2, takže furt neporazitelnost, ale ztráta bodíků, což je velká škoda, velká škoda. Takže v lize je před náma ještě 8 kol a Tottenham má jedno kolo navíc, to znamená, že my když vyhrajeme, jsme na stejně bodech jako Tottenham, s tím, že máme lepší ofenzívu, takže jsme před nima. Titul je v plným proudu tady, je to rozjetý dámy a pánové, je to fakt rozjetý, myslím si, že ta šance tam je tak jako nevím kolik procent, protože na matiku nejsem úplně dobrý, ale myslím si, že to můžeme docela klačovat. A Arsenal furt na 13. místě, což je docela mi jako líto Arsenálu. Tak před náma je teďka ten Bayern Mnichov. Největší zkouška zatím. A my nemáme Hakimi, že bude hrát Walker Peters, který už má stejný rating. Ty jsi super posral, to je nádhera. Nádhera. Tak hrát bude Silva. A zbytek necháme takhle. Jejich tým Mane, Fekir, Carrasco, Bellingham. Jistě, že Bellingham hraje za Bayern, jak jinak. Jorginho, Coman. De Ligt, Felipe, Luis Gertruida, Remiro v brance, ale co mě tam překvapuje, Chiesa na levý obraně. Oni tam vařijou něco, o čem my nevíme. A nebo jim taky nehraje dobře Chiesa na levým křídle, jako dali na obranu a tam to funguje. Ale setkáváme se s Chiesou, kterého my jsme kámo vyhodili po jedné sezóně. Teď máme Kvaradonu a on se nám bude určitě chtít pomstit. A ten je udělaný tak, aby ten Kvaradona vlastně útočil na Chiesu. Ten normálně osud napsaný. Je to čtvrtfinále proti Bayernu. Samozřejmě nesmí podceňovat Bayern. Já si myslím, že to je jeden z nejsilnějších týmů, který tady je v tom čtvrtfinále. Pak my a pak Atletico. To znamená, že los úplně nebyl přivětěný. Mohli jsme dostat Salzburg nebo Lipsko, ale musíme se snažit proti komukoliv, pokud to chceme vyhrát. Jen balon na Kuduse. Na Ademiho. Pojď. Ademi vystřel, odsaď to dáš. Kudus nahrávka na Madisona. To je za obranu na Alvareze, Alvarez to vezme, může střílet, je to 1-0. Alvarez. Já tě miluju, nádhera. Ten balón, to byl od koho? Od Madison Alvarez, ježíš. A ten obránce tam udělal chybu. Nádhera. Jako ta střela nebyla vůbec, ale vůbec jednoduchá. On se na to trošičku sáhnul, golman, ale to bylo bez šance. Kudus. Maradona. Střílí sám, je to 2-0, what the fuck, ten tady ukazuje tomu Chiesovi, kdo je tady pán na tom levém křídle. Že ho nahradil nádherně a Liga mistrů a zase Kvarada na gól, prostě posila, která nám pomůže vyhrát Ligu mistrů, jak jsem říkal. To bylo nádherný, ball roll, easy, vzal si to na pravačku a ta střela, on toho moc neviděl ten gól přes Madisona, no jo. Carrasco, Walker Peters, kámo, vůbec na něho nešají padní, vole, co to jako mělo být? Ztratil balon, dej mu žlutou, Bellingham dokonce kapitán. What the fuck? Ok, Kudus na balon, hoší, a tohle je Madison, a ten je rychlej. Neříkej mi, že tady povedeme 3-0, to bylo nádherný. Je to tak? Oni mě nechali úplně, 51. 3-0. Kdo to čekal? Ale naše obrana je dobře postavená, fakt se mi to tam špatně hraje, Škriniar, Fekira to gól, je zase asistencí na Fekira a bohužel je to 3-1. Bylo to, já jsem to tam měl dobře zahustěný, ale tam si to nepohlídal nakonec Škriniar, bohužel. A tohle je pěkná kombinace, Walker Peters a už to rozjíždí Meriu. Posune na Kuduse, Kudus bomba, what the fuck, 4-1. My jsme nejlepší tým světa. A jdem to potvrdit tím, že vyhrajeme kurva všechno. 4-1. Hrajem doma. 5-1 to bylo proti Barceloně. Já jsem říkal, že když porazíme Barcelonu, můžeme porazit všechny. A jako ukazuje se, že fakt můžeme porazit kohokoliv. Jakože s přehledem docela. Asi Theo Hernández tentokrát vzal balon von, Dadaku. Už je to jedno. 4-1 první zápas doma. Do odvety jdeme. Se slušným náskokem. Máte simulaci proti Bournemouthu, což by měl být win a měli jsme si dál držet naši neporazitelnost, tak uvidíme, co hra na to. Hra nesouhlasí, jsem to zakřikl, klasicky, 3-1 prohra a ježišmarja, to je bet. Jezus, ne. Dámy a pánové, chci vám ukázat, že mám kurva koule ze železa a simulujeme si tohleto odvetu, jenom 4-1, máme před sebou další těžké zápasy.
Já doufám, že nás teda podrží. Vyhráli jsme 3-1. Alvarez, Theo a Madison. Jsme v semifinále, zničili jsme Bayern, ještě víc jak Barcelonu. Salzburg vyřadil Tottenham. Salzburg je v semifinále Ligy mistrů. To si myslím, že je životní jako pro ně úspěch tam. Což na jednu stranu není dobře, protože Tottenham se teďka může soustředit jenom na ligu. A to je disaster. 7 kol do konce a my jsme na 4. místě, je to všechno vyrovnaný. Teďka jdeme proti West Hamu. Zápas tady si odhráme, protože West Ham je těžký soupeř a tam si to rozhodně netroufnu simulovat, když hrajeme u nich. Jak můžete vidět, hrajeme proti West Hamu teďka doma, pak hrajeme ten FA Cup proti West Hamu a máme Salzburg v semifinále Ligy mistrů. Wow. Kamo jo, tady se to dohrává, ježišmarja, tady je těžký los. To budou, ještě to budou kámo klače tady pořádný. Jde náš nejsilnější tým, jako 100% není se o čem bavit. West Ham dostal nejméně gólů a my jsme dali nejvíc gólů. No, to bude teda ukázka naší ofenzivy a i defenzivy. Bublinky, klasicky tady u nich doma. Adémy. Adémy nahrávka. What the fuck? To byl gól. Ježi! Už to chápu, my máme nevystřelených gólů, oni mají nejmí obdržených z tohohle důvodu. Co to ten Areola tam tahá za zákroky? Ty vole. Už je tohle by možná... Jo, tam byl trošičku nedomluva mezi golmanem, jsem si všiml. Okej, NDD na balonu a pojďme vši, pojďme! Jo, Roura a Alvarez má takovou formu, že dáme góla jim. A jakýho góla? Malé to tam zachránili, trošičku jsem se bál, jich řekl pravdu, někdo to tam pěkně sklepnul, ale dostali jsme se tomu jako prvními, k tomu odraženému balonu. A tu Rouru, co jsme tam vyčarovali, no nezlobím se. Dívej se, jo, a tady, hele, vedli jsem to stukl na Alvareze, Alvarez. Už byl atakovaný, ale ještě to tam stihl, mám ho napálit prostě, krása. Ne, Hake mi to nevzal. Co teď? Ne. Ah, to bolí. Klasicky tady prostě ukazuje, že West Ham je ještě tak hrozný soupeř, tak nesnáším. Adémy, hraj prosím, střela. Ten Areola, co to je, kámo. A pojď, hrej to. A na Alvareze hrajeme zpátky. NDD, počkej takhle. Madison, power shot. Finally, kámo, a jaká roura. Kolik jsem dostal prostoru, dívej se na ten power shot, kámo. Jou, kamerka ještě nějaká najetá. Dívej se, to byla bomba. No jo, kámo. A na tohle to ani Areola nestačil. Jo, tohle to bude nepříjemný teďka. Saint-Maximin, ten je dobrý na balónu a rychlej. Ale Silva, tentokrát ne. Tak, Škriňár, balón pryč, ne. Tlačil hodně teďka. Tlačil hodně, kámo Philips. Kámo, tlačili hodně a tohle to není dobrý, protože na tím přemýšlím, tohle je ztráta jako 2 bodíků a to je klíčový. Elmas na Langa, kamo Langu pojď. Lang 3-2. Lang to je snad jeho druhý gól vole v životě. Kamo sa nás. Tak jen důležitý, ani si mi to neslaví, jak je to důležitý. Ježišmarja. Hláky mi tam ještě pošle, centr na Adémyho, nepadne, počkej Ryu, hlavička možná. Ne. Power shot z dálky, nebude. 3-2, vyhráli jsme to, kamo. Hlavou, čímkoliv jsme to tam tahali prostě. Jsem tam tlačil očima a vyšlo to. Tak máme tady simulaci proti Fulhamu, samozřejmě každá prohra, která teďka přijde, znamená to, že nebudeme mít titul. Ale nemůžu dát žádný zápas, aby to vydomilo 3 dny. A tohle zápas, který bychom měli s přehledem vyhrát, uvidíme, co na to hra. 2-2, hoši, Ježíš Kriste, Alvarez nedal penaltu, já ho vyhodím. Tak máme tady znova West Ham, tentokrát v semifinále FA Cupu. A když jsem říkal, že pro nás je FA Cup důležitý a chceme ho získat, tak furt je určitě větší priorita Liga mistrů. A my po tomhle tom jdeme na Salzburg. Takže si to tady simulujeme a uvidíme, jestli nás hra pustí přes West Ham do finále. 3-1. Lang, Alvarez, Adémy. Filip zase gol proti nám. Tomu se nějak daří, ne? Proti nám, blázně. Blázníš? A v finále bude proti United. Ty ježiši Kriste, proč mi to děláš? Tak a myslím, že jsme to mohli udělat tak, že si první zápas simulujeme a druhý odehráme. Uvidíme, z jakou situaci do toho půjdeme nebo nepůjdeme.
jsme to dělali naopak, že první jsme vyhráli, druhý simulovali, tak uvidíme, jak to bude fungovat naopak. OK, 3-1 po prvním a jdeme Škriňar a Alvarez. Škriňar bych úplně nečekal, že bude dávat gól, ale nezlobím se. A 3-1 a jsme jednou nohou ve finále. A tady nás čeká simulace proti Nottingham Forestu rychlá. 3-1 pro nás, Kvaradona, Madison a Alvarez. Já mám před sebou ještě 4 zápasy, ale vypadá to zle. I kdyby vyhrál, budu na 75 a budu ztrácet 5 na Tottenham. 4 na CTčko, to by znamenalo, že bych musel hodně doufat, že budou ztrácet. Já prostě CTčku hraju, tam si to můžu ovlivnit, ale ten Tottenham si nejsem jistý, jestli si proto jako nejdou. Už jsou jednou nohou tam. Že pokud nevyhrajeme ligu, tak o to víc je důležitější ta Liga mistrů. Získat ten FA Cup, aby jsme vyhráli aspoň všechny poháry. Měli bychom Carabao Cup, FA Cup a i Ligu mistrů. S tím, že bychom teda nebyli schopni vyhrát ligu. Je strašná škoda, že nás třeba jako předtím Bournemouth obral o body, no. Ale Arsenal 12. Tady nás taky čeká Arsenal, to bude taky těžký souboj, protože jsou 12, ale určitě budou bojovat. Tak, před náma odveta proti Salzburku, první zápas 3-1. Atletico vyhrálo Atletico už je ve finále. Atletico je ve finále. To znamená, že my jsme byli s Atletikem ve skupině G, takže skupina G je tím pádem nejsilnější, protože když my teďka vyhrajeme, tak jsme ve finále proti Atletiku, kde jsme s nima dvakrát hráli. No wow. Tak, já nechám šanci chytat Lunina, tady v tomhletom důležitém zápase, nechám hrát Silvu samozřejmě. Alvarez je na 92, co ti jebe, kudus na 90. Tak, takhle to asi zůstane, asi nic úplně měnit nebudu, nechám to takhle. Jdeme do odvety. Tak, Adémy, 8 gólů, on je nejlepší střelec ligy mistrů, hele, pohodně ne, Adémy prostě. Tak jo, jdeme na to, hrajeme doma, kdyby se náhodou stalo, že bychom vedli třeba o 2 góly, tak si myslím, že si můžeme přejít k výsledku a pokračovat. Tak jo, hoši, držte palce, jdeme na to. Tak Alvarez, tady pošle Adémyho do solo úniku a Adémy, já jsem trouba, s Adémy bych ten gol prostě dal, ale já jsem to chtěl mít na jistotu, ale ono to nevyšlo. Ok, a tohle je hezký, kudus na Madisona, Madison je rychlejší, jaký to ukazuje, jo, tady jsme, já se omlouvám, nechci Salzburg vůbec jako nějak urazit, ale jsou tady tak trošičku omylem a myslím si, že to je nejslabší tým, který jsme zatím dostali. Kdyby jsme je měli jako třeba ve skupině, tak si myslím, že třeba dáme 2x5-0, nebo něco takového. Je to fakt jako podle mě easy soupeř. Měli jsme Barcelona, měli jsme Bayern, oproti tomu Salzburg fakt nic. Se omlouvám všem fanouškům. Po třetí to vyjde? Ne. Za to zkusíme po čtvrtý trošičku takhle víc dolů a je tam. Do čtvrtí se šlo dobrýho, nebo jak se to říká, ne? Tak se to neříká samozřejmě, ale. Kámo, Ndidi to tam poslal. To jsem to i našel začít ten rožek proti ním. To bylo jak free. Na počtvrtý, kámo, a oni se to prostě čtyřikrát nepohlídali, kámo. Dívej se, ale jak to tam jenom sklepl. Goma bez šance. A já myslím, že tady se můžeme přejít k výsledku, dámy a pánové. Doufám, že vás to nenaštve, ale já si myslím, že rozhodnu to. Je se 5-2. Adémy, Madison, Ndidi, Madison. Krása. Hoši, jsme ve finále a střílíme to všechno jako hodně dobře. Ve finále Atletico Madrid. Hele, já myslím, že hrajeme mnohem líp, jak jsme hráli skupinu, že porazíme a že si zvedneme tu trofej. Tak, je proti nám Arsenal, tady má o 30 bodů míň jak my. Mají Lena v brance, překvápko, kámo, překvápko. A já nevím, co to s tím týmem udělali tady s nima, je úplně destroynuli. Ale hrajeme u nich doma, tam si netroufnu na simulaci, potřebuju ten zápas vyhrát. Takže si to jdeme odehrát. Klasicky, když budeme třeba víc o poločase, o 2, o 3, tak můžeme to klidně simulovat, ale jinak, jestli chceme titul, tak musíme vyhrát teďka všechno do konce. Nemůžeme ztratit ani bod. Už jsme to zvládli jednou, hele, 13 zápasů neporazitelnost, teďka do konce jenom výhry. Ani neporazitelnost plus výhry, žádná remíza neexistuje už. Či Van Dijk, co to dělá za klíčky ten pán na mě, jebetí? Tak a pojď. Elmas vedle, kámo, trefil tu zadní tyčku, která drží tu síť, kurňa. Tak kámo, tady nedostal hlavně gološatný. Kolik nastaví? Minutu. Už je pryč ráně. Utíkej, Madison, už jsem to nahrával. Ale na to, že oni mají jednu z nejhorších obran v lize, tak já nejsem schopný se dostat ani pořádně dostřelit. Na to, že jim kámo dostat nějak, jako dát nějaký free goal, bohužel. Tak jo, hele, Ryu. Elmas, Madison a pojď, hochu, pojď.
Ten Leno, děláš si ze mě srandu. Počkej, ale náš roh. Ne, dáme tentokrát, dáme to takhle. Na hlavičku, na Ndidiho. Ne, počkej, tam by mohl někdo střílet? Nemohl, Silva vyhraje hlavičku, jo. Powershot od Ndidiho. Nebude gól. Ne, a Guendouzi vezme balón, Ryu zachytil. A dal faul. A tohle je pěkný balón za obranu. Tady je Silva, ne? Tady se nemusím bát. Jo, pěkně. Jo, nemusím se bát, jsem chtěl říct, a on dá potom takovou rouru. Ty vole, tak to je v prdeli. Jestli mi tady Arsenal obere jako o kompletní šanci na titul, tak budu vytočený mírně vytočen budu. Kvaradona. Je tam Kvaradona. 1-1, a teď ještě rychle jeden za 11 minut to tam poslat. Nebo za 10. Pošli to do vápna, brácho, na tohle nemám čas. A jdeme. Jdeme. Kvaradona. Madison. Hoši. Pojďme, Kudus. Alvarez. 2-1. 92. My klačujeme, když kam hraje Cityčko o titul poslední zápasy. Tak proti ty Aston Villa, no ty vole. Nejhorší, že i tenhle zápas prostě nemusí znamenat to, že ten titul budeme mít, že to je fakt těžký. Ty vole. Písní konec, brácho. Proč je to necháváš hrát? Dobrý. Kámo, na to, jak je Arda na tom bídně, dívej se, jak mi zavařil. Hoši, je tady simulace proti Leedsu, necháváme to čistě na ty hře, jak rozhodne o naší budoucnosti. Jo, 2-0, Kvaradona a Madison. Ježmar, Kvaradona klačuje. Samozřejmě, ještě není vůbec konec, dámy a pánové. Čeká nás finále na Wembley Stadium, FA Cup. Už jednou jsme o něho přišli ve 123. minutě proti West Hamu. Teď můžeme porazit United a získat pro sebe druhou trofej tuhletu sezónu. Máme Carabao Cup, můžeme získat i FA Cup. Kam jsme v lize mistrů, můžeme mít 3 poháry. Teď se to rozhodne, jdeme na to. A ježišmar, tady, ne, offside, že jo? Nebyl offside, do prdela, my prodáme 7 minutě. Ne. Já nechci, aby to skončilo, kámo, takže prohrou dvakrát finále FA Cupu. Když už tam v tom finále jsem, to mi nedělej. Kudus udělal prostor. Tak to zakončení bylo tak moc pídný. Nechci to ani komentovat radši. Protože pošleme to tam, kámo, je tam tmavo na tom stadionu jak bláze na Wembley. Madison, power shot. Ježíš Kriste, mohl tam být. Tak jo. Hlavičku vyhráme my, ano. Madison, zrkávačka, na Kudus, nahrávka na Madisona, máme Alvareze, zpátky na Ademi, Kudus, a je to vedle, hochu, tak to je špatný, velký špatný. Kudus, na Ademiho, jo, takhle to musí vypadat, a konec, 1-1, konec prvního poločasu 1-1, tak to má vypadat, zakončení od tyče. Kdo jiný než Clutch Master Ademi. To v těch nohách má levá, pravá, je mu to jedno, střílí to tam jeden za druhým. Tak Ademi na balónu, ukažme se, dámy a pane, ukažte se mu někdo na a Madison? Kudus? Ale Kudus jim, jo počkej, chyba. Střílej! Po zemi. Ten čestný kámo je prostě nabuffovaný, bere steroidy, vole, do ty bránky, nebo nevěřím tomu. Co to chytá teďka? Kvaradona? Kudus, druhá strana, Alvarez, na Kuduse, nahrávka pod sebe, ještě jednou, počkej takhle, Ademi střílej, ale co to bylo za střelu, Ademi, ty jsi to neměl jako nějak na dlouhou tu kámo nohu, to znamená mohl vybombit, protože nepískne, dobrý, a já jsem tady zase kámo v prodloužení, bože můj, naposledy jsem byl v prodloužení, tak všichni víme, jak to dopadlo v FA Cupu, když jsem byl naposledy v prodloužení FA Cupu. 123. minuta není moje oblíbená. Pod sebe, Ademi. Střel z první. Kámo, čestný, prostě ty blázne. Okej, okay, tohle je dobrý pro ně, hodně dobrý pro ně. Jo, tohle je hodně dobrý pro ně, musí tady Lafont tlačnout, výborná vráce. Tak na velké šance prodloužení 1-1. Kudus na Ademiho, Ademi, pojď. Je prostě moc dobrý stopery, ty vole. Ale počkej, tady je chyba. To je chyba! Není to gól, ale. Alvarez. Je tam, kámo, ve 106. Elma střídající. Nebo střídající, myslím, že jo.
Kamžo, samozřejmě to slavili všichni. Tady Alvarez jak zabojoval, dívej. Nahrávka, Elmas, ty vole hoši. To musí písnout teďka, je to tam hoši, je to tam. Druhá trofej v sezóně. Takže jsme na dvou, až nás čeká jedno finále. Takže podle toho, co jste si povali, že 3-4, nebo jednu, dvě, nebo žádnou. Teďka můžete dívat na to, jak to je krásně, hele, máme druhou trofej. Máme jaké fake out, máme Carabao Cup. Sice prodloužení, ale já myslím, že zaslouženě. Jo, už si to jdeme převzít. Tady ta trofej nám chyběla celkově. Celkově nám tahle ta trofej chyběla. Měli jsme Carabao Cupu, jsme měli, tam když jsme prohráli finále, to nevadí. FK nám chyběl, ale teďka ho teda získáváme, ještě že tak. Škriňář zbíhá druhou trofej pro nás, tuhle tu sezónu. Doufám, že si zvedneme taky ten Ligu mistrů pohárek. Tak jo, druhá trofej. Před náma je už jenom Liga mistrů a Liga domácí. Tak, jdeme proti Manchester City v lize. Když je porazíme, jsme o bod před nima a jenom dva body za Tottenhamem. A všechno se to rozhodne v posledním zápase. Kdyby Tottenham tam zaváhal a my jsme vyhráli, tak máme titul. Ale Tottenham si to klidně může klidně podržet. Stačí jim vyhrát poslední zápas. Mezi tím, co my to máme těžší, my musíme vyhrát oba dva. Z toho jeden je teďka Manchester City. Kde se asi pořádně zapotíme, hádám. Ale top 4 budeme určitě. Já doufám ale, že se nám podaří získat titul. Jdeme teďka, teď se to rozhodne. Když porazíme se Cityčkem, je to konec. Tak, náš nejsilnější tým proti jejich nejsilnějšímu týmu. Haaland proti Ademimu. Dva nejlepší střelci ligy. Série jde pomaličku, ale jste do konce. Pojďte hoši, pojďte, to dáme. Že je to tady. Vlastně oni mají stejný úkol jako my. Když prohrajou, přišli o titul a nemůžou ani bojovat. Když prohrajeme my, tak je to úplně to stejný. Tak Ademi na Kuduse. Kudus, zkusím střelit s Kudusem. Břevno. Bože můj, to ne. Neříkej mi, že to je jeden z těch zápasů, kde prostě padají břevna, tyčky a tak dále. Kudu znova vedle. A už obrovský dvě šance jsme měli ve 14 minutách, chámo. Dvě takové šance, ani jeden gól. Tak to trošičku unlucky, ale musím se fokusovat dál. Pouden, na to bacha, na ty hráče, ty jsou strašně dobří, že jo. Jo, dívej, tady, co tady vymyslijou, pěkně. Ne, jedou 1-0. A nedáš dvakrát, dostaneš. Nahrávka na Kuduse, tak to je hodně hezký, to je hodně hezký. Pod sebe, střílej, pojď, 1-1. Kdo jiný než Alvarez, hochu, a tady to slavíme, tady je mi to jedno. Kam Alvarez má snad nejvíc gólů z našeho týmu proti Cityčku. Ten to tam sype po každý, ten proti ním prostě chce hrát. A kamo, jako zakončení hezký. Ta nahrávka byla nějaká taková, nevím, jestli byla zblokovaná, sečovaná, asi jo, trošičku pozastavená. Ale 1-1. A to je dobře, že jsme stihli srovnat ještě v prvním poločase, to je hodně důležitý. Výborná práce. Madison tam pošle. Počkejte, Hakimi. Hakimi v solo akci. Hakimi nepromění. Tak on nejsi čemu divit, to úplně není útočník, on si to ještě tomu moc pokopl. Ale Hakimi krásný náběh za obranu. Ah, shit, Foden a Haalanda. Ten dává ještě pod sebe, zajímavý, že do toho nešel sám. Počkej, on si to vezme teď, ale. Ty vole, to mi neříkej. Ah, Haaland, 30. gol sezóny. Ty vole, tak to je nepříjemný. Tak, rozhodneme to takhle v klidečku. Silva, počkej. Ty vole, Silva tam dá takovou nahrávku na Kuduse. Ale Ederson se prostě zrovna tenhle ten zápas rozhodl, že bude právě Péťa Čech. No, tak to je neuvěřitelný. Alvarez, znova. Okej. Okay. Pojďme. Kvaradona. Pojď, kámo, to je velká škoda. No, pár minut do konce, na dva góly. To nevidím dobře. To nevidím dobře ještě k tomu, když jejich stoper dá v 85. na 3-1. Tak to je over. Kam to je takový paradox, taková unlucky situace, že mi vyřadí zrovna Cityčko. Nebo vyřadí, porazí. Ne, kámo, už to tam prostě nenahraju. To je kámo hořký. Bez titulu. Nám se nepodaří v této sérii ani jednou za 4 roky vyhrát titul s tím Leicesterem. Nemusí to být takový fail, když vyhraju Ligu mistrů, no. Musím porazit Atletico Madrid ve finále. No už můžu, může být ještě dokonce kámo za United, ale to už mi je asi úplně jedno. Tak, Leicester je simulace, už je to jedno. Myslel jsem Crystal Palace samozřejmě, 4-0 jsme jim dali. Dáme pánové, jdeme ve finále Ligy mistrů proti Atletiku, se kterým jsme se potkali dvakrát ve skupině.
V lize jsme skončili na třetím místě. On vyhrál Tottenham. On vyhrál Tottenham to celý. Kdyby to jsme ty CTčka dali, kámo, když už mě porazili, sakra. Ale je to jedno, když to ten vyhrál poslední zápas, tak já bych stejně titul neměl. Takže to nakonec bylo stejně jedno. Naše nejlepší umístění v lize je třetí. Arsenal nakonec 12. Sestup Fulham, Burnley, Blackburn. Tak, kapitánem s dovolením bude Madison, který je tady prostě od začátku. Jeden z hráčů tady je celou dobu společně s Ndidim, ale Madison bude kapitán, kdybychom náhodou vyhráli, aby zvedl trofej Ligy mistrů von. Jak jdeme do toho zápasu takhle, Elmas na střídačce, Silva základ, jako základní stavební kámen, vlastně celý série, byl tady od začátku. To je jeden zápas, všechno se to rozhodne, jdem na to, dámy a pánové, jdem na to. Máme Carabao Cup, máme FA Cup, máme Evropskou ligu, vyhráli jsme i Super pohár proti Parisu 4-0. Nezískáme Premier League, ale můžeme získat Ligu mistrů. Znamenalo by to, že by nám chvíli ta Premier League a nebyl by to fail. Když to vyhráme teďka Ligu mistrů, není to fail. Pokud prohráme Ligu mistrů, bude to hořký zakončení sezóny, série. Rozhrávají oni, jsme sani jako domácí. Jdeme vyhrát, hoši, jdeme vyhrát. Mahrez hraje tady za ně, hrál za nás v minulosti. Kámo, co tady vymyslijou? Neříkej mi, že jdou do vedení. Ah, to ne, prosím. Desáté mi tě vedou 1-0. Co to je? WTF? Běží z druhé strany. OK. Tak OK, hele, a jdeme na balónu. Pojďme, Alvarez. Tak, tohle vypadá hezky zase pro nás, nějaká ťukačka tady takhle. Adémy, nedá gol. Tam to zachytili hodně hezky. Pěkně Silva, že sklus. Ještě jeden sklus. Silva je zvíře, Madison na balonu. Maradona střílí, nedává. Kurva Silva, dívej se, Silva to je zvířátko. Adémy získal ten balon, aspoň takhle. Maradona. Pod sebe. 1-1. Maradona kudus. Kekej. Kiki. Mokudus hoši. Maradona zase, kamo, byl u balónu, když padl gól, v týhle zemi je fakt skvělý za nás. Fakt dobrý nákup. To tady vzal na sebe. Když se obránce natáhl, pod sebe kudus sám. 1-1. Důležitý, velice důležitý. Tak, Maradona na kuduse znova. To je Madison. Na Alvareze. Alvarez pod sebe na Madison. Madison. 2-1, tak to je rychlý. Ve 4 minutách 2 góly a kapitán Madison dává na 2-1, zaslouženě. Má kapitánskou pásku, dává důležitý gól, díky kterému vedeme. To bylo hezký. A tady to nahrál. Zafungovalo to zase krásně, nahrávka pod sebe. Rivelkou to tam poslal. Tak jo, a skóre je hnedka jako na naší straně, to se mi líbí. OK, Kudus, hele, vybo na bráce. Kudus to bere sám, OK. Ježišmarja, taková malinká tátež zablokovala zničila celou akci. Ale vedeme 2-1, já si nemůžu stěžovat, po tom špatném začátku nakonec vedeme, ale těžkých 45 minut před náma, hoši. Tak, hnedka špatná rozhrávka na začátek druhého poločasu, to co prostě nechceš vidět. OK, nahráli se tady pěkně, Madison, na Hakimiho, jdeme. Počkej, ale Hakimi tam vidí toho Adémyho? Adémy, pojď, dej mi klid. Hakimi a Adémy. Nádhera. A Adémy konečně dává taky gól. To bylo fakt hezký. Ta nahrávka byla pěkná, to zakončení. To prostě Adémy musí dávat. To od něho my jako čekáme tohleto. OK, pěkně. Alvarez na balonu, yes, kudus. Tak dáme na té Hernandeze. Jo, Hernandez na Adémyho. Že by tentokrát z druhé strany 4-1. Takže jednou Hakimi a po druhý Teo Hernandez. Adémy dva góly, my vedeme 4-1. Je tohleto vítězství? Já doufám, že jo. Já fakt doufám, že jo. 4-1, to už je hezký. To už je fakt pěkný. OK, tady chyba v obraně. Já si srandu ze mě. Kam 4-2, já se musím fokusovat. Musím to fokusovat, protože tohleto, co to jako bylo? Já nemůžu dát takovou hrubku, že kamo nechám prostě přes tři hráče, jako to frajera. Ale nechceme dostat gol nebo něco takového. Pěkně. Pryč s tím. Máme to, hoši.
Můžeme slavit. Pískni. Pískni, pane rozhodčí. Nice, je to tamší. Oh, není to fail. Není to fail, ale ta série. Nemáme sice Premier League, což je velká škoda, ale máme Ligu mistrů. Vyhráli jsme skoro všechno. Vyhráli jsme vlastně všechno, kde jsme byli. Kromě Premier League. Ale já myslím, že i tak úspěch. Jdeme si pro to. Jdeme si pro Ligu mistrů. A tohle to je konec naší cesty s Leicesterem. 4 sezóny. 4 sezóny jsme dali dohromady. Madison teďka zvedne tu nejdůležitější trofej, kterou jsme vyhráli. Já myslím, že zaslouženě, ne Joši? Že zaslouženě. Kamo. Mám z toho radost, mám z toho mega radost. Bohužel, bylo by to až moc dobrý, kdyby jsme vyhráli i tu Premier League. Mě to jsme prostě prohrát asi museli. A tady si to jako užijeme. Takže vyhráli jsme FA Cup 2-1. Carabao Cup 5-0 proti Nottingham Forestu. Liga mistrů naše 4-2 proti Atletiku, což je nádhera. Evropskou ligu vyhrál Manchester City proti Chelsea. Konferenční ligu vyhrála Sevilla, OK. A mistrovství světa se hraje tenhle ten rok. Nejlepší střelec sezóny byl nakonec Adémy se 48 gólama, 14 asistů. Alvarez 40 gólů, 12 asistů. Madison 24 kousků a 20 asistů. Kudus 19 asistama, 9 gólama, nádhera. Maradona přišel, dal 8 gólů a 5 asistů. Krásně pomohl. Ryu 6-6, nádhera, hele. Daka krásně taky po návratu. Elmas, všichni hráli fakt hezky. Odehráli jsme kámo celkově 226 zápasů, 144 výher, 32 remíz, 50 porážek. Dali jsme 564 gólů a 328 jsme dali. Huge. Nejvyšší vítězství jsme dali 8-2 proti Liverpoolu a nejhorší prohra proti West Hamu 5-0. A rekordní přestupová částka byla 148 milionů. Crazy! Takže Joši, doufám, že vás celá série bavila. Díky moc za všechen support, za lidi, co přišli k té sérii. Doufám, že budete sledovat i ty další. Prostě bych byl rád, kdybyste třeba semka na ten poslední díl, který je kurva dlouhej, šoupnu třeba 40 lajků, udělal mi to velikou radost. Dejte odběr, pokud mě chcete podpořit v další tvorbě. Jsem rád, že vás to baví, Joši. Vaše vás bavilo tohleto dlouhý video. My se vidíme zase zítra. Já ti přeju krásný den. Díky za support a čus. Člověku porývám tvojich lidí na meraž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po belách. Zlevej suka, dají dupy, zpravej, říká kolega, ten pojeb, kde ti stvary, že už po